Nechybí chlapcům něco? Ale jsou úplně... Vás nezdravím, nevidím, ale zdravím. Nazdar. Nazdar lidi, je tady další video. Tohle video nazveme akce Kulový blesk. Jedeme pro Erko, jedeme pro Rapida, jedeme pro nějaký dílečky. Kluky jste viděli, odpočívají před velkou šichtou. Podívejte se na to, jsou připravený, kufry vyprázdněný. Já budu jezdit s podvalníkem. A senátor už se určitě všichni víte, už se pochlubil na nové vozidlo. Lidičky, jsme na místě. Pekáč, pojede. Tolik lidí to chtělo, nikdo se nevozval. Dívejte se na tu bandu. Já jsem měl natáčet barák, takže budu natáčet nohy. To je úderní síla tady to. S traktorem potom vytáhneme toho Rapida, ne? Na nějaký plac. Já vím, Robina, jak to chceš? Kam jaký auto? No všechno dostudu. No to vím, ale... Jestli první Rapida nebo první Erko? Já si myslím, že toho Rapida tam zaplatíš stejně na kole. Takže s tím tam budeš muset šašit na place někde. První Erko. To půjde dozadu místo Satana. Jo. Do rohu. Dobrá. To jsou Švýcary. Hala. Mám to. Pěkně ševelí. Je to na polovnatej benzín a tam bez polovnatej bez přísad, jo? Slepicí hned ráno na ní kokrhám. Kde je moje snídaně a proč se o mě nestarám? Na poprvý, jo. Svojí šáde špinavou, tak proč a to jsou pomopici. Je přece popoledně ten čas nějak rychle utíká. Tak pohni svojí prdelkou, nemáme celý den. Dneska mi hrajou seriál, nebudu chodit ven. Tak zalej kytky na krm prase a vyber vejce slepicím. Franto, takhle to dál nejde, starý se to nelíbí. Jsem bydlá s kytarou a zpívá. Tak dívej, jak se to užívá. Lidi z města na venkově šílej, tak si nasaď klobouk a se mnou zpívej. Jsem bydlák s kytarou. Ale byl by tam člověk za stou. Jdeme to kurtovat. Lidi z města na venkově šílej, tak si nasaď klobouk a se mnou zpívej.
Stará mě vykopla teď na samotě u lesa. Čistím pušku v Maringotce, která ještě nezrezla. Zapřeženej za Škodovku chci jet, ale nevím kam. Do města nezapadnu, protože jsem jen vesničan. A ty víš kam, co poradíš kam? Někam, kde mě mezi lidma perfektně uvítaj. Šádek cípla nestartuje, ale vlak nestíhám. Tak zůstanu dál ve vlákem a dál si budu zpívat. Jsem bydlák s kytarou a zpívám. Tak dívej, jak se tu užívá. Lidi z města na venkově šílej. Takže jsem vyfasoval to nejkřehčí zase. Kluci se tady perou se starou, s plechařinou. Vůbec nevím, jak to funguje, ale zkusím to nějak utáhnout, aby ti to tam nelítal ten zelek. Co to je? Nebudu říkat, kde jsme to vzali, ale je to funkční. Jo. Zkontrolujeme, kluky, jestli něco dělají. Tyhle, splákám se, kapky potu vůbec žádný. Co, to je zkouška Top Gearu, co se tam vyjde? Když někdo to měří na cikény, 15 cikénů do auta, vy. Jestli tam slyšíme celý auto. My to měříme na R-ko. Kluka R-ka. Jo no, mohli bychom to porovnat s Galantem potom, co? No. Dobrý. Mám takovej špatný pocit, že jsme s těma čtyřma autama na tom moc bledě, že jsme měli přijet s kamionem. Minimálně. To asi se vrhneme tady do toho. Takže všichni pojedeme do Strojů, teď všechno tam složit. No určitě jo, naplníme to. No tak ty tam relativně máš ještě furt místo. Nemám, už to bylo nározní. No tak už. Tak to tam lifrujte, no.
kluci, vám to jde, pěkně nožte. Takhle dělám, mám siestu, kluci vynáší. Vidíte to, jo, prostě kamion málo. Myslím si, že tady budeme asi do Vánoc. Uvidíme, jak to narovnou ještě na tu káru. Jo, my si půjčujeme ještě káru? Hmm. Hezky. Vyzkoušíme Galanta. Jo, Galant má kouli? Jo. No, tak to je parádo. Tady přistála další bedla. Paráda. Tomu není co dodat. Blázni se najdou všude, ano. Správně to říkám, pan majitel. Bejvalej už. Křičí. Můžete. Teda lidi, to sem dopad jako. Jede se rally Agropa Pačeho. A místo, abych byl na závodech a koukal, tak je potkávám takhle. A vozím nějaký plechy. To je život tohle. Chudák Mazda. Jestli pak si někdo z vás dal tu tyč. Jakou tyč? Na který se nesl to Jirko. Ne. Mít, jíst, nedělám. Teď ti tady máme. Výborně. Ty vole, budu z toho jako fakt něco dělat? Ty vole, já nevím. Něco s tím vyvedem. Se z toho uděláme závodňáka. Závodňáka, on si přeje. On chce závodňáka, původní majitel. Původní majitel chce závodňáka. A všichni ostatní... Veterán. Chcete veterána. Chcete voňavku, Erko, 79 kusů. To je 75. Možná. Je to úplně první. Možná je první, my nevíme. Jsme šášové, vole. Tož, první várka vyložená, jde se pro druhou. Mám žížeň, horko. No. Ty se pomluv na polovač? Já? Skáni na polovač? No. Tak, první várka vyložená, jde se pro druhou. Proč se tak blbě sviju? Protože to samý před chvíli říkáte z svýho videa. Jo, já byl první.